Nejstarší šachový turnaj v republice, přebor města Vsetína, má letos jubilejní 40. ročník. Do velkého sálu Domu kultury zamířilo téměř 150 hráčů ze 7 evropských zemí. Mezi nimi 4 velmistři a 10 mezinárodních mistrů. Hrají se dva turnaje. Silnější turnaj s názvem FIDE Open. Tam hrají ti hráči, kteří mají vysokou šachovou výkonnost. A potom je to turnaj s názvem Národní Open. A v tomto turnaji je to takové měření sil mezi mladými nadějemi a řekněme šachisty, kteří už mají svoji nejlepší výkonnost za sebou. Během týdenního turnaje se odehraje 9 kol, ty se locují takzvaným švýcarským systémem. To znamená, že neustále i ti, co prohrávají, mají šanci získat nějaké body, protože se potkávají ti, kteří vítězí spolu a ti, co prohrávají, se také potkají spolu. Je to spravedlivý systém v tom, že každý má šanci získat nějaké body. Naše záběry jsou ze 7. kola. Po něm v průběžném pořadí vedl kategorii Fight Open Pavel Kozák z Dolního Benešova. Petr Žižka, nejvýše nasazený hráč pořádající zbrojovky Vsetín, a František Párák ze Vsetínského Mezu byli v té době v druhé polovině výsledkové listiny. V čele Národní Open byl Ukrajinec Daniel Škuran před Petrem Veličkou z Ostravy. Domácí trojice Petr Zajíček, Vlastimil Straděj a Radek Zádrapa se pohybovala ve 4. desítce z 80 startujících šachistů.